Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u téhle krátké nebo možná i dlouhé informačky, co se bude dít na mém kanále, co a jak, taky se bude mě zaplně říct. Za prvé bych vám chtěl říct, že můj kanál dosáhl již stovky odběratelů, což vám hrozně moc děkuju, že vlastně byl to takový můj cíl ta stovka a teď jsem toho dosáhl, takže je to fakt úplně super. A začínám se aj všímat, že prostě na tom YouTube ty lidi víc mě tam píšou, víc mě lajkou, víc mě lidi píšou na Skypeu a td. Takže fakt, že díky moc. A za to já jsem ukám takový jako trošku ne tak úplně dobrý, protože nenatáčím pravidelně videa, vidíte málo, poměrně v poslední době málo kdy na mém kanále. Dřív jsem natáčel hrozně moc, když jsem vlastně ještě neměl, když jsem měl pár odběrů, možná pět odběrů, natáčel jsem každý den video a teď najednou, jakých mám víc, tak zase už na to jako kašlu, ale rozhodně stovka ještě není žádný něco úžasného, takže bych se určitě chtěl dostat dál. Aspoň třeba na 500 nebo 1000, to bylo fakt super. Já budu proto dělat cokoliv. Budu prostě se snažit, jak budu moct, budu se snažit vás bavit a aktivně nahrávat. Nemůžu to samozřejmě slíbit, protože moc času nemám, ale jak si všichni víte, teď jsou letní prázdniny. Mentálně nevím, jestli je 12. Čekajte, já se kouknu do kalendáře. Dneska už je 14. Července a jo, července. 2014. A to takže vlastně nevím, jak budu moc nahrávat, ale určitě by to mohlo být nějak jako pravidelnějc, ale uvidím. Jelikož mám prázdniny, tak taky jakože teď pak na dovolený, to vám ještě asi řeknu, že nebudu mít tolik času, ale něco bych určitě nahrát mohl. Ale o tom, takže je to si to informačka, už tady melu, ježišmane, už tady melu. A dále vám chci říct, že z těch za tu stovku jsem fakt rád, fakt moc díky. Určitě v informacích u mě najdete můj Skype. Kdybyste cokoliv chtěli, nebo si zahrát, nebo něco potřebovali, já vám určitě rád poradím, protože nevidím důvod proč ne, když vy jste třeba fanoušci, tak jako nevidím důvod proč vám třeba něčím neporadit nebo tak. Ale dále bych chtěl hrozně moc poděkovat aj slovenské komunitě na YouTube, protože zhruba tak 20% lidí, co mě sledují, jsou Slováci, ale líbí se, že to Slovák si prostě najde CZLP a kouká se na to. Což jako si myslím, že my Češi úplně tak jako neděláme, takže Slovákům bych chtěl za tohle taky moc poděkovat a dokonce odhadovaná doba průměrná je tam větší u těch Slováků než u nás Čechů. Takže vlastně jsou aj věrnější fanoušci než česká komunita. Takže za to vám taky hrozně moc děkuju. Teď bych vám chtěl říct bod číslo 3. Že jsem si založil své facebookové stránky, které najdete v popisku videa. A zatím teda jsem tam jenom já. Počkej, to jsem vlastně neměl říkat. To je jedno. najdete moje facebookové stránky. A říkal jsem si, že možná je to ještě brzo, že tam asi moc lidí nepřijde. Ale zkusím to a uvidím, kolik lidí se tam objeví či ne. Já sám teda nevím, jak to bude, chtěl bych vás tam o něčem asi, vždycky, když dám video, tak tam třeba vám tam napíšu, takže určitě se tam koukněte. Dále, nevím, kolik lidí hraje na ISU. Věřím tomu, že dost málo z těch, co sleduju, z těch, co mě sledujou. Zase jako ICE máte velmi dobrý server na Cataclysm, zase na Pandárii, myslím, že máte zatím jenom nějaký takový ty servery, které nestojí za nic moc a nevím, nebudu tady jako říkat nebo něco, ale určitě bych ICE rád propagoval, protože je to super server a rozhodně doporučuju. Hraju tu už se třetím rokem, mám tu moc postav a teda, ale to je jedno. A napadlo mě, že let's playeri často dělají, že se zakládají guildu. Ale tak bych chtěl to zkusit toho, že tu guildu, ale problém je v tom, že opravdu myslím, že málo z vás zde na ICE hraje a bylo by to asi takový jako, že by tam bylo fakt málo lidí navíc, vy když hrajete, tak máte bonusy za levely, což vlastně já kdybych měl level 1 guildu, nebo 0 možná na začátku, tak by to strašně trvalo, moc lidí by třeba nechtělo, když jsou v těch 25kových, mají ty výhody jo.
A určitě, kdybych tohle chtěl, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali třeba dokumentů. Ale já si myslím, že to odstranám až tak při 500-200 odběrech, pokud se teda toho dožiju někdy. Protože tady to je fakt zatím... Je na to potřeba hodně těch lidí, aby tu guildu expili. A zase jako, mohli by tam být i cizí, ale na Iceland je jako takový známý starý server, že jako už je tu hodně guild a málo lidí chcou se přidávat do nových, většinou třeba, že tam pozvou všechny, že tam je 1000 lidí a druhý den 500, jo, že prostě je to takový jako, nevím, dále samozřejmě, jak jistě víte, chtěl bych, nenahrávám pravidelně, nejsem ten aktivec, jako někdo jiný. A takže vlastně nemám čas, proto bych chtěl pověřit nějakého člověka, aby se o tu guildu staral. Že by vlastně byl takový, jakože já bych byl ten lídr, ale nebo třeba dva lidi, nebo na nevím, někoho prostě fakt schopnýho, kdo by se o tu guildu staral, nabíral by členy a něco třeba dělal, protože já bych tam byl schopný investovat pár goldů. Tak jako by mě ne... Au, jau, ty jsem se bouchl. To by mě nedělalo problém, ale nevím, fakt že nevím. Uvidíme, jestli něco napíšete, nějaké ohlasy nebo tak něco. Dále poslední bod, protože už tady melu dlouho, by byl informace o mém kanále. Že... No, nechávám to nakonec, ale... Prostě... teďkon chci natáčet Hunter Story dost. Nevím, jak mě to půjde, jak budu moc natáčet. Samozřejmě video po 2 týdnech není úplně dobrý a tak jestli odběratele nezískám. Chtěl bych to nějak změnit, ale nevím jak, když fakt ten čas pak jako najdu, taky nejsem vážně skoro vůbec doma teďkon, takže když budu mít chvilku, tak prostě se budu pro vás snažit tenhle display natočit. Takže určitě Hunter Story, tankovou výpravu se těšte. Dál jsem chtěl rozjet novou sérii z 85, ale o tý až ji začnu. Takže informace o kanále, pořád ten standard, akorát bych mohl natáčet aktivní. Let's play si často dělal takový ten kalendář, ale to já dělat nechci, protože nevím, jak na tom fakt s tím časem budu. Takže jo, takže díky, že jste se koukli na tohle tu dlouhou asi už informačku o kanále. Vlastně zvolil bych se tak, že bych chtěl poděkovat za 100 odběratelů. Určitě, jo, to jsem zapomněl říct. Pardon, že se taky pofrkuju. Že určitě bude speciálek za 100 odběratelů. No to znamená, tak tady se můžete určitě těšit. Ale co jsem chtěl teda říct, že 100 odběratelů, poděkovat Slovákům, Facebook stránky, Gilda ano či ne, já spíš jsem pro ne zatím, a o kanálu, že vlastně budu natáčet, takže rozhodně nekončím, spíš začínám novou generaci, novou éru. Chtěl jsem si taky udělat nový logo, ale to až časem, protože to moje takový jako docela trapný a porušuju autorské právo. Ne. To je jako všem úplně jasný, ale prostě díky moc, jestli jste se dokoukali až do sem, určitě zanechte like, pokud teda nemáte odběr, jakože předpokládám, že mi na to asi teda koukají spíš odběr, tak odběra, napište mi nějaký koment, co si o tom myslíte, budu fakt za to moc rád, protože já potřebuju, je to hezký, že třeba se na to kouknete, řeknete si jo, paráda, ale abych fakt potřeboval slyšet prostě nějaký váš názor na to, třeba na tu guildu, nebo já nevím, na ten Facebook, nebo já nevím, prostě mít nějaký pěkný komentář, jako určitě to potěší a fakt díky moc. Určitě dejte like, jestli jako třeba se vám to líbilo, že jsem vám tady tak hezky poděkoval, takže uvidíme se u dalších videí, doufám, že dneska nahraju Hunter Story, chystám se na to. Takže, pardon, že pofrku. Takže, čau čau a uvidíme se určitě u nějakého dílu Hunter Story tanka nebo nějakých jiných. Takže, čau čau a ještě jednou díky moc. Čau čau.